Máte kluky a můžete se z nich taky někdy jako úplně rozkočit. Já mám 4 syny a ty mě jako psycholožku a psychoterapeutku naučili, že toho vlastně strašně málo vím o klučičím vývoji, o klučičím testosteronu, o tom, jak ovlivňuje jejich vnímání, jejich pozornost a jejich myšlení. A dokud jsem to nevěděla, tak jsem měla teda ve výchově velký trable. Nejen pro vás jsem připravila program, jak vychovávat kluky a nezbláznit se, a na 3hodinovém semináři vám řeknu to nejdůležitější o klukovském mozku, o tom, jak funguje. Abyste něco věděli o mně, tak já jsem psycholožka, psychoterapeutka, lektorka efektivního rodičovství a ty moje 4 synové dost předurčily to, čemu se v té psychologické a poradenské části mý práce věnuju. Tak těším se na vás, mějte se hezky.